Čau lidi, ten z toho dalšího da. Dnes je to video z hry Battlefield 1. Už jsem o tom říkal v minulém videu, myslím. Bylo to v minulém a taky v... No, prostě v minulých videích, myslím, že bylo. Jenom z nich určitě. Každopádně teď dá se říct, že tady... No, jako potom je to vidno natáčím. Zdravím skončil kolo. Jo, no, teda teďka skončil kvůli tomu, že já jsem už jednu část, jenže já jsem ho nechtěl vypnout. A navíc to mělo docela velký trapez, jakož tady, která byla úplně černá. Ale já si ještě jednou zatáhnu tady a ten byl měl dva faily, takže já to zatím tipnu, že jsem... Čau. Dobrá, já jsem zpátky. Jsem fail, no to je jedno. A ty kdyby byl ještě líp. Takže já bych... Hej, takhle. No, nejde to na tady to přeskočit, takže chvíli počkáme. Bude se bavit tady na té... Amiens. Takže se čte dobře. Už mají to ve městě. A tady myslím, že můžou jezdit tanky, jako si myslím, že to je nic. Zná mod, kde jsou i tanky a tak. A teď nevím, jestli to bude ve městě. To podle mě nebude. To se bylo být hodně prostoru. 100% nám nebudou letadla. Jako kavalérie by to mohlo být, no to by sem vešla. Jo, takže je takovéhle město. Jestli jezdí tanky nebudou, podívám se. Ne, to je jedna z těch speciálních map, kde je ten, jsou různý tady ty speciální stroje, zrovna tady je ten speciální vlak, velký. Takže je to prča. No a ježiš. Jsem tady nějaký error. Tohle tabulka, já musím říct, já nejrad čtu tyhle tabulky, tím pádem, já... Takže, doufám, že to nějak nebylo. To ještě v první části, tady tráva byla úplně černá, a skonec to s těma takhle zelená, jo? Fuck, pokrok! Ouu, oh, takhle jsem to dostal. Jsem jen tak zaběhl do toho baráku. Oh, takže se propadla střecha, oh. Ah! Já se rozběhnu s bajometem a oni tam nebyli jenom dva chlapy. Jen do mě začne střílet a druhý mi tam ještě... Vlastně jeden do mě začal střílet a ten druhý tam přiběhl už mi picnul brokovnici. A zase tam můžou tanky. Tak já vezmu tady ten, to má víc stran. Najedem. Kdyby řekl, že na tak malou mapu, čo mi tanky. Špatná cesta. Jsem myslel, že to přejedu. Tyjo. Uiii. Jsme jako doma sílu to dělo. Wow. Ty bedáky se nejdou rozbít. Takže to asi jsem to. Proto asi jsem ho vysklil do těch okna. A ten se nás jde. Vím, že tam půlka chybí. Ale to ne. Zase máme takovej ten efekt. To tady náš má připravený dělo. Myslíte, že se vezpůjdu do tak malé uličky? Já myslím, že jo. Tak je zkusíme si napálit, že to obědem. Ale mese. To je někdo. Tomu se to nevecpe. Se jen tak navejde. Nikoho nemám, jsem myslel, že se v tom někdo bude hýbat. Někdo se v tom nehýbe. Škoda. Jo, a jíka jsem někoho zabil. Dal jsem triple kill. A to musím spravit.
opravuj. Tak, když mě odpálili. Oni tam přiběhli a odpálili mě. Ahjaj. Já jsem to nechtěla opravovat, jako když mi dali nějaký damage, tak se to samozřejmě poškodilo ten tank. Já jsem nechtěla opravovat. Jdeme toto. No, s touhle hračkou mi to jde málo kdy. To většinou spíš někoho dorazím. To je druhá zbraň, s kterou mi to jde. Trošku. Já čekám, tady je moc dobrý střelecení sem. A oni si nějak lehají a já jsem mu třeba jenom dřepnout. A nevím proč. A prostě nevím, jak se lehá. Se schovám sem. Takže udělám nějaký zápalný granát nebo plynový a tady umřu. Jo, to jsou tři doktoři. Tak ti by nám mohli pomoct. A tenkrát jsme s Anglími, no. A jdem si tady zkoušíme od dvě armády. Maria. Že si dáme novej. Já jsem v této hře tak hrozně špatný. Ach jo. Plán. Tady zalezu, v jakýho baráku. Tak ne. A myslím, že bych se měl vrátit. A ne, dobrý. Ne, to mi sniper. Musíme zkusit nějak ubránit ten most. Musíme ubránit tento most. Au. Takže jsem byl tam stihl. Takže se nám stihl jenom zabít. Takže takový dvojí účinek. Myslím, že tam ten vlak dojede. Podle mě ne, že ho nemůže zatáčet. Vážně. Co jsem seklo? Myslím, jak si sekla hra. Aha, on změnil server. Pane bože. Já fakt nevím, jestli to hra jde slyšet. To tam prošlo ještě víc, že to nějak bude ještě víc hřevat. Teďka tam jde trochu tady na boku, je ta bedinka, ale vlastně nevšimejte. Aha, ono to skončilo úplně. Já to střihnu a dám na rychlovku ještě nějaký mod. Že zatím čau. Dobrá, jsem zpátky. Udělali jsme v kampani kvůli tomu, že nějak se spadlo online. To se možná i viděli. Myslím, že potom ještě nějak snažil obnovit, ale bohužel. Takže si na závěr zahrajeme takovou leteckou bitvu. Takže už. Maria. Ten single player je tak ukecaný naproti tomu multiplayeru, kde jsou všichni stichá, jak jsou to hráči. Bože. To já třeba neumím takovou vývrtku. Jednou jsem to zkoušel v multiáku a tam jsem se zabil. No, to je můj, on potom střílí. A oni se srazili. To můj po nich střílí a vyskočil si se o to, co tady staráme ho měla, mi přijde. Jedem. Za chvíli ho sejmu. Jo, sejmu. Takhle. Já jsem cítil v kostech, že ho sejmu. Zůru nohama. Mamo! Tak nevím, jestli to naše, ale protože se to rozbiju. Já počkat. Jo, to jsou naše, pane bože. A zbytek se za mnou nějak si zmizel. A ten nebe mnou. To video možná i bude kratší, ale že nevím, jak to vyjde, tahle mise. To je úplně poslední mise tady v tomto leteckým tým. Pane bože, se mi naklonila kamera. Určitě vám to nevadí. Zase chtěl jsem vítat tu hru.
titulky asi nebudou číst. Protože to je nějaká obrana proti bombardérům, to já umím. Váže dobře. Tak tady uvidí to a možná skončíme. Pohazil jsem možná za ním, kdo jsem chtěl tady ten. Skoro trof se do něj. To jsem o něho škrtl. Úplně zesolíme. Já musím si si do ne. Jo, oni jsou vlastně dole. Teďka opět budu solit tím kulometem. Bum. Jum. Až vždycky na tom bombardéru bude těsně proletím. Pane bože. Ují. Tak, a my zase. Hezky. Dobrý zásah. Urveme mu ty plachy. Au, přesně doprostřed. Už nahráváme 11 minut. Jo, jsem se s ním málem srazil. Aby dá nějak se mohlo. Teď už je padají naše. A ne jejich. Teď už je padají naše letadla a ne jejich. To mě docela znervozňuje. A ty... Já jsem vystřelil jenom jednu raketu. A on vybouchl. A úplně natěsno. Ustřelíme. Když oni na to tady střihnu, to není nějak moc dlouhý. Dobrá, jsem zpátky. Tam se už je nejspíš závěr tohoto videa. Tady bojujeme proti cepelínům. Dobrá, boj, budeme střílet rakety. Jum. Ten... Myslím, že tady stačí i ze stradium jeden ten. A co pokusím se střelit co nejrychlejš. Se vždycky otočím a zautočím. A myslím, že nejúčinnější ten co střílet poblíž. Vždycky tak mimitra. Vždycky mezi... Jako vždycky nejblíž těch milých hran. No to je hodně dobrý. Co vypadá. Tak jak to... Zapadá. Cepelin. Schydal. Já jsem dvě rakety minul. Ach jaj. To možná ukončíme na tom cepelinu, já fakt nevím. Otěsně, to bylo úplně na to spíš. To se nemohlo nějak rozbít. Ale tady toho otočím. A ten už je skoro mrtvej. Hop, bum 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 bum. Projdeme výbuchem. Letíme. Máme 13 minut. Za chvíli budeme končit. Bum. A to, že cepelí nějak si padnu. A to tady střihnu, ať já jsem něco s tím. Dobrá, jsem zpátky, co nejspíš u závěru tohoto videa. Dobrá, nás zestřelili. Já jsem to střelil, ať tady zase stihnu nějak ukázat, jak to vypadá ještě, když jsme tam na tom cepelí přistáli. A to tady vypadá nějak takto. Ještě jeli tady letadla a mordil se. Už je 14. minuta. To si myslím, že se já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, komentář. Já se s váma prozatím loučím. A zatím... Čau, čau!